Partnery tohoto kanálu jsou Golden Gate a Bushman. Dobrý den, jmenuji se Petr Horký a toto je můj podcast Houseboat. Vítejte u rozhovoru s nejen televizní meteoroložkou Alenou Zárybnickou. Tento rozhovor vznikl na festivalu horolezeckých filmů v Teplicích nad Metuvých, kde jsme měli speciální houseboatový program. Předem děkuji všem, kdo mi dají like anebo zapnou odběr, podporovatele na herohero.co/Petr Horký, navíc zvuk bonusu, kde se dovíte bonusové rady slavné meteoroložky, jak se sami vyznat v počasí i v předpovědích, i jaké aplikace sama používá a doporučuje. Teď už může začít náš rozhovor. Alenka Zárybnická, meteoroložka České televize. Pro spoustu lidí jen meteoroložka České televize. A to je jedno z témat, které dneska mám připravené. Alenko, já tě tady zdravím, jsem moc rád, že tu jsi. Ahoj. Děkuji za pozvání. Ty se na mě podívala tak vyplašeně, když jsem tě uváděl. Já vůbec nic špatného na tebe nechystám. Já se taky nebojím. To je dobře. Já vlastně chci mluvit o tom na začátku, že totiž mně přijde, že spousta lidí má zažito, že každý člověk může dělat v životě jakoby jenom jednu věc. Ty jsi meteoroložka pro spoustu lidí, já nevím. Krištof Vělický je pro spoustu lidí prostě horolezec a už vůbec nevnímají, jaké má vysokoškolské vzdělání, že dělá koučovací kurzy a jakým způsobem pracuje. A u tebe, s x lidma, když jsem si to tak jako testoval a říkal jsem, znáte takovou tu plachtařku, jak lítala na větroních 20 let nebo jak dlouho? No v televizi je pořád, ale na Zárybnická, no ale to nevím, že by. A lidi se hodně brání tomu, jako těm různým oborům, které prostě člověk může mít pod sebou jako uložené a které může jako osobnost zahrnovat. Stává se ti to, že ti lidi jsou jako překvapení, že toho děláš jako víc, nebo narážíš na to, že prostě bys řekla, kurník, sakra, já nejsem jenom v té televizi. Nerozčiluje tě to někdy? Hele, já bych nikdy asi neřekla jenom v té televizi. Já vlastně televizi beru jako druhotný produkt toho, co mě úplně ze všeho nejvíc baví, což je to počasí samotný. Uhum. A vlastně na to počasí jako na základ se potom nabaluje to všechno ostatní, co už pak tu souvislost jakoby mezi sebou má. Uhum. To znamená, absolutní základ je meteorologie a počasí. Pravda, přivedlo mě k tomu plachtění, ale to, že jsem potom udělala odbočku do České televize a vydržela jsem tam, vůbec jsem nepředpokládala, že to tak bude 25 let vlastně k letošnímu roku, že jsem potom udělala odbočku k letecké meteorologii jako takové, že jsem udělala odbočku k lezení díky kamarádům horolezcům, že jsem udělala další odbočky ke skialpinismu a podobně, tak vlastně všechno, nebo vším, nebo tím základem u toho byla ta meteorologie a předpověď počasí jako taková. A té meteorologii teda předcházelo to plachtění? Já jsem začala lítat v 15, což pro někoho je rok, nebo takhle, je to rok 1985, mnozí z vás ale nebyli na světě ještě samozřejmě tou dobou. Já jsem začala na větroních létat a protože meteorologie byla obor, který vlastně byl pro holku vhodný v tom čistě mužském kolektivu. Byli to kluci, kteří se věnovali stavbě letadel, technici, navigátoři a tak podobně, tak jediný ten prostor, který jsem si mohla uzurpovat sama pro sebe, aby v tom kolektivu při plachtění byla co platná, byla ta meteorologie jako taková. A natolik mě nadchla, že když jsem pak šla dělat pilotní zkoušky, tak ten člověk, který mě zkoušel z meteorologie, doktor Jacekerum, byl taky vynikajícím plachtařem a vlastně tím, jak mě zkoušel, mě přivedlo k tomu, že ten obor stojí za to a že stojí za to se tomu věnovat a že stojí za to vytrpět x let na matfizu, protože rozhodně nejsem dobrý matematik ani fyzik a prostě jsem si musela tu cestu vlastně odsedět. Mně se hrozně líbí ten tvůj postup proto, že plachtaři a možná paraglideři, to jsou lidi, kteří si fakt jako šáhnou na počasí, ale fakt šáhnou, že ty zažiješ ránu, kterou prostě do těch křídel pošle stoupavý proud. Ty to znáš z praxe a ty to tam vidíš najednou. My všichni vidíme výhled kopce, ale ty tam vidíš ty stoupavý proudy, klesavý proudy, protože to máš odlítaný. To říkáš naprosto přesně a do dneška vlastně nemůžu zapomenout na moment, kdy jsem svezla svoji kolegyni matfyzečku, se kterou jsme chodili spolu do kruhu, která perfektně derivovala, integrovala, perfektně měla všechno regionální klimatologii, uměla meteorologii stokrát víc než já, ale když jsem ji poprvé vzala do Větroně na letišti v Hořicích a ona poprvé zažila ten pocit, kdy přesně jak říká, ještě ten stoupák bouchne ze spodu do těch křídel, třeba jenom do jednoho a pak se do něj otočí, to je úplně fuk, tak říkala, ono to fakt existuje. Jako to, co jako já vidím obráceně, ono to fakt existuje, jako spočítat diferenciální rovnici a dospět k tomu, jaká bude povětrnost. Pro mě tenhle proces je neuvěřitelný, pro ní byl neuvěřitelný ten proces, jo. Že to, co umí perfektně spočítat, fakt se dá osahat. Prosím tě, já jsem tě toho chtěl ušetřit, ale ty jsi to tady sama vytáhla, tak z toho chci mít tím pádem jasno. Ty máš matfiz.
Ženská, která vystudovala matematickou fyzikální fakultu. No, ale jako vystudovala, odseděla. No, sitzfleisch. Já jsem měla sitzfleisch na matfizu. Meteorologie se učí na matfizu. Takže se to dá spočítat. S jistou pravděpodobností, protože i počet pravděpodobností je v matematice velmi důležitým počtem, nejenom ten integrální. Dobře, ale tak jak to, že to nevychází? No právě, protože je to ta pravděpodobnost. Špatně to počítáte. No, my počítáme docela dobře, akorát ten svatý Petr neudělal ty zákonitosti v té atmosféře tak jednoduše, aby se úplně dobře dali těmi diferenciálními rovnicemi popsat. A pak existuje spousta rovnic, které ani v matematice nemají jednoznačné řešení. A tam trošku pokulháváme, no a pak do toho přijdou takový ti jako třeba pan Lorenz se svojí teorií chaosu a zamáváme křídlama motýla a jsme někde úplně v háji, takže je to komplikované. Já se ti musím přiznat, že já jsem si kdysi z tvého kolegy Pavla Karase dělával legraci a říkal jsem, vy a politici se živíte tím, že kecáte a snažíte se u toho vypadat jako přesvědčivě. To říkáš naprosto přesně, protože když se mého syna ve věku tvé dcery ptali v jednom televizním pořadu pan Zedniček, byl to Kufr, co dělá maminka, tak se trošku zamyslel a řekl, kluci na letišti říkají, že maminka je placená za to, že lže. To je ale přísný. A to se se mnou vleče celý život. A vlastně my nelžeme, my prostě jenom bychom rádi to řekli s lepší pravděpodobností, ale k té stovce se prostě jenom blížíme. Jasná věc. Prosím tě, ale zkus mi nějak jednoduše vysvětlit, co se skutečně počítá na počasí. Vlastně úplně všechno. Vlastně a co úplně tam všechno. Lze kvantifikovat, jak se to promění na čísla? Jo. My naměříme nebo zjistíme, v jakém výchozím stavu ta atmosféra je. To znamená, na co nejvíce místech v atmosféře změříme. Teplotu, tlak, vlhkost, oblačnost, vítr, všechny ty meteorologické parametry, které jsou. Ty jsou vstupními daty do nějakého matematického modelu. Ten matematický model si zjednodušeně můžete představit jako nějakou černou skříňku. Mně to tak stačí, to přiblížení i pro mě je dostatečné. Černá skříňka, ve které, když tam hodíš do toho ty vstupní data, ty naměřené údaje, tak tam leží ta skupina těch diferenciálních rovnic, zájemně se prolínají, parametrizují, blablabla. A výsledek je, že vlastně to pole těch vstupních parametrů se ukáže v čase T plus 1, 2 nebo 6, 12, 24, jak si budeme říkat. A vlastně ty diferenciální rovnice vyřeší vlastně to, jakým způsobem se ty jednotlivé meteorologické prvky budou ubírat. Jo. A to je vlastně ten model. Akorát, že některý model má lepší rovnice, některý počítá na hustší síti bodů, některý počítá ve více vrstvách, jako vertikálně, některý ten model má lépe parametrizované věci, které neumíme jakoby spočítat nebo popsat úplně přesně. A to je ten důvod toho, proč vlastně dospíváme k různým numerickým modelům, k různým řešením a k různým pravděpodobnostním kličkám, které pak vedou k té nejistotě, která v té předpovědi je. Stačí tak? Skvělý. Měl bych ještě pár konkrétních otázek, ale to kam na jiný. Tam je problém toho, že těch numerických modelů tolik. Jedno přísloví říká člověk, který má jedny hodinky, ví vždycky přesně, kolik je hodin. Kdo má hodinky dvoje, už to nebude vědět nikdy. Tak, já budu oponovat jiným tvrzením, které říká, že jenom úplný hlupec má na všechno jednoznačnou odpověď a že jenom ten, kdo je chytřejší, inteligentnější, vnímavější, tak vidí ty různé varianty. A samozřejmě jeden z nich, co měl mnoho knih a nevěděl, co je v nich, to je jako další varianta, která může nastat. Ale já jsem za to mít možnost si vybírat, protože každý model umí trošku něco jiného a nejlepší varianta je samozřejmě dát si je pak pod sebe a srovnat si ty výpočty pro ten jednotlivý čas a v okamžiku, kdy jsou ty výpočty shodné, tak mám velkou pravděpodobnost, že ten výsledek skutečně nastane. A v okamžiku, kdy jeden říká to, druhý říká to a třetí říká to, tak je problém složitější a vlastně nemáme to jednoznačné řešení. A je docela fér pak přiznat, že jako nevíme. I když upřímně říkám, že v lidech to pak jako nevzbuzuje úplně pozitivní reakce. Já jsem to v práci vyzkoušela mockrát, že jsem napsala 14/18, nějaký maximální teploty, jak tomu jsem šoupla dva otazníky. A chtěla jsem těm lidem říct, že taky jako může být míň a taky může být víc a vysvětlovala jsem to. A reakce nebyla jako pochopení, ale reakce byla tak, k čemu tam jste, když nevíte, jak bude. Tak jasně. To byla ta, řekněme, jednodušší reakce. Ale tam vlastně nemělo by být jako legitimní, normálně během předpovědi, od kohokoliv, kdo tam prostě to říká, že by řekl, a toto nevíme. Já to říkám docela často. Já to říkám docela často. Dokonce jsem tak drzá, že když jako opravdu nevím a že mimochodem, že dneska ráno bude pršet, jsem taky nevěděla ještě včera večer. A že tady byl dneska ráno slejva. Zaslechla jsem. Zaslechla jsem nějaké ševelení.
Ale chci říct, že jako se nezdráhám, když chci tu nejistotu ukázat, vzít model, který počítá, že bude pršet, a model, který počítá, že nebude pršet, model, který počítá, že bude -5, model, který počítá, že bude +5. Prostě ukázat tu nejistotu. Já si tím nechci dělat alibi, já chci jenom říct, že ta meteorologie to prostě vlastně jako líp neumí a že my jsme první, kdo tím trpíme, že jo? Proč? Tím netrpěli ti předtím? Myslím jako první v té řadě jako, jo, jako výrobce ano, a příjemce. Protože jako, vám to vyčítáme. Ano, nám je to vyčítáno, i když to ve skutečnosti odnese někdo jiný. Já si představuji, jak vyrazíš tady někam na pochod, zkazí se počasí a v každej, koho potkáš, říká: paní Zárybnická, tohle to jste včera neříkala. Ano. A ty ano, já bych ano, omlouvám proto, se, neříkala. Proto titulek ano. Jednoho z posledních článků, který někde vyšel a připomíná mi ho můj soused v celku pravidelně zní, když teda jsme zmokli, mi to připomíná, já jsem někde řekla, že největší studuje zmoklý meteorolog, tak jako je to jedna z největších ostud, řekněme, která může nastat. Ale tam je naprosto jako evidentní, že se s tím jako fakt setkáváš, s těmi útoky, protože ty takhle sázíš ty verbální modely i ty vtipy na to množství těch zdrojů dat i všechno, že prostě máš naučené, že to zaznívá často. Jo, ale já jsem zase ráda, že o ten obor se lidi zajímají, jo? Protože kdyby člověk dělal něco v životě, co je každému fuk, tak by mě to vlastně jako mrzelo daleko víc, když už jako. A teď úplně vážně, nemůžu být užitečná třeba tím, že bych byla lékař nebo záchranář, že bych dělala to úplně nejdůležitější, co na světě je, pomáhala lidem v nouzi, zdravotní, psychické, to je úplně jedno, jaký. Tak když tohle ta cesta moje není, tak aspoň ať je ten můj obor užitečný, tak jak aspoň může být. Jo, ono ve finále, když člověk zmokne někde prostě na výletě v Čechách, tak to opravdu zřídka, kdy je nějaká dramatická, skutečně jako dramatická událost. A pokud je vybaven nějakou, bacha, vytvořím nový termín, meteorologickou gramotností, tím jako myslím, že, jako, že teda vlastně já teď po tomto rozhovoru budu schopen si říct, když uvidím jakoukoliv předpověď, ať už v mobilu nebo v televizi, tak budu schopen si říct, no jo, ale to je jenom nějaká pravděpodobnost, uvidíme, kam se to může ubírat a sám taky do toho zapojím nějakou svoji vlastní predikci, odhad, kam by to mohlo jít. A tím se naučíš nejvíc. Jo, to určitě. Že to začnu vstupovat a pokoušet se o něco pokoušet taky, se, tak to je nejlepší. Takže toto je ale furt vlastně taková jako legrace. Tak dobře, zmokl jsem na kopci někde. Ale ve chvíli, kdy to jsou horolezci na druhém konci světa a ty děláš to, že jsi v kontaktu s horolezcema a teď se tak krčíš podobně, jako když jsem tě na začátku uváděl, že oni se prostě probudí ve stanu, fučí, vypadá to, že je škaredě a volají ti. A říkají, ale ty jsi včera říkala, že by měl být hezky. Oni většinou pak, když už jako jsou v nouzi, tak jenom píšou a jsou jako strozí. Vlastně většinou komunikujeme už jako jenom prostřednictvím zpráv, protože je to energeticky méně náročné, předpokládáme pro ten satelit a tak vůbec nemusí mě zastihnout na první dobrou. Pozná se to, no, v jaký situaci jsou, jestli už jako vážně jde do tuhýho, jestli tam ještě sázejí nějaký ty žertíky a jestli se tam objeví občas nějaká jako minimálně pokus o vtip, když už ne úplně vtip. A pozná se, když jde do tuhýho. To jsou jako okamžiky asi nejtěžší, jo, když jenom si říkáte tak, aby to opravdu vyšlo třeba +-3 hodiny, protože si nedovedu představit, že se probudí do dalšího dne, který je bude nutit k tomu vlastně neudělat ještě vůbec nic. Jo. A tam jako to je pro mě vždycky ten nejsložitější moment, ale já do těchto těch taškařic můžu jít jenom s lidmi, kterým důvěřuju, který jako jsou na mě nějak navázaný, i jinak tohle to nejde dělat pro člověka, který ho vlastně vůbec neznáte. Musíte trošku jako kalkulovat s tím, co ten člověk, jak přemýšlí. Ne, čeho je schopen, to o tom se rozhoduje, ale jakým způsobem přemýšlí. No, ale tady to teda najednou začíná být se sakra těžký. Jak jsi říkala, že ten lékař třeba jako má větší zásah, ty tady můžeš rozhodnout o životě a smrti. A ještě tam je ta hrůza, že člověk, který je na tom místě, tak aspoň něco dělá. Dře, maká, ale prostě nějak je s tím v interakci. A ty seš doma. A říkáš, jak to tam asi vypadá, jak kam se to asi pohnulo, jak se s tím hledá žít a poradit si s tím? Těžko, ale musíš to přijmout tak, že oni tam šli dobrovolně, oni přišli s tím, že to, co já jim můžu pomoci, je pro ně prospěšné a že oni budou s tou informací nakládat jako s nějakou objektivní informací, kterou dostali. A to sami znamená, sami s ní teprve pracují a sami se potom rozhodnou, jestli já jako si můžu myslet, že je dobrý, aby otočili nebo aby jako šli dál. A
ale o tom, jestli otočí nebo půjdou dál, musí rozhodnout oni. A tam já se trošku zbavuju té zodpovědnosti, protože na nich je to výsledné rozhodnutí, na nich je to, jestli jakým způsobem se zachovají. A říkáš to naprosto přesně, je to ten jakoby nejtěžší okamžik, ale moje práce, v uvozovkách práce, je co nejobjektivnější zhodnocení té situace a co nejobjektivnější předpověď do budoucna. Ale takhle jako intimně do toho můžeš jít, přestože se snažíš být objektivní a seš objektivní, někde je to těžší, někde lehčí, tak do toho můžeš jít jenom s tím, že toho člověka opravdu znáš a že k němu máš nějaký bližší vztah. Může to fungovat ale opačně, že v situaci, kdy fakt vidíš, že se to tam pokazí, že naopak tlačíš, ať se stáhnou, že hele chlapi, kašlete na to, pryč, od tama, rychle pryč. Jo, já dneska ve 12 hodin, až tady na festivalu budeme mít přednášku, přednášku, takovou taškařice bych tomu říkala, ani ne úplně přednášku, tak pár takových příkladů jsem ve svém noťasu našla, dokonce přepsaných SMSek, jak jsem velmi naléhavá a až sprostá a oni jsou velmi urputní, tak je to tak, no já ty příběhy rychle zapomínám, protože je jich víc a pak se mi to jako všechno splývá dohromady, ale jsou tam momenty, které teď zpětně, když jsem se třeba chystala, tak jsem si vlastně připomněla, vyloudili úsměv na tváři, protože už jsou to věci, které jsou odsunutý dávno. A v tu chvíli to je drama. V tu chvíli reálně. Je to sakramensky nepříjemná situace, ale pozor, jsou situace, ve kterých já řeknu, do tohohle toho nejdu, to je pro mě příliš obtížný. Jo. A teď je, myslím, třeba i jako vážnější případy, kdy třeba se Martin pokoušel o seskok nad Sněžkou nebo okolo Sněžky v tom vincuitovém obleku, tak já jsem prostě sama za sebe říkala, že neexistuje dobré počasí, které by jako umožnilo to, aby ten kopec byl z mého pohledu meteorologa, čistě meteorologa, vhodný k takovému konání, k tomu base jumpu. A já jsem jako říkala, že za mě tam neexistuje žádná dobrá předpověď. Takže jsou jako bohužel okamžiky... Bohužel jsou okamžiky, kdy jako to takhle musím říct, protože si prostě na to ta meteorologie nebo ten můj obor prostě netroufá. Jak jsem v úvodu říkal, jak lidi tě chtějí mít zaškatulkovanou a kolik různých věcí děláš, tak teď se k jedné takové dostávám. Ty si přeložila nebo spolu přeložila knihu Karla Gabla, rakouského meteorologa, se kterým jsem dělal rozhovor, který a pro pomoc doporučuju, protože ten mě tak jde do série tady s tímhletím naším povídáním. Úžasný chlap. A bavil jsem se, já jsem s ním natáčel na festivalu filmů Zakopane. A tam jsem se bavil i se slovutnými polskými horolezci, kterým on dával počasí, tak jako ty dáváš našim slovutným lezcům. A když jsem se bavil s těmi lezci, tak oni mě někteří popisovali, Kinga Baranovská mi říkala, já jsem byla v bouři, Karl mi řekl, že bude okno, tak jsem v té bouři začala balit, protože jsem věděla, že se udělá dobře. A ono se udělalo dobře. A tak Simon Moro, italský lezec, mraky zimních výstupů, Karl Gabel reálně podle mě zaslouží stejné vavříny, protože nebýt jeho předpovědí, tak Simon Moro by se tam nedostal. A s ním, já vím, že chceš mluvit, a já tě chci nechat mluvit, jenom chci dojít k tomu, že když on mi říkal, taková persona, mě říkal, že když v těchto situacích dává předpověď, tak ví, že už spát nepůjde. Že prostě ty nervy už ho nenechají usnout, tak on radši sedí u těch map a prostě furt v reálném čase se dívá, kam se co posouvá, mydlí mu srdce a bojí se, jestli ten člověk, který ho tam poslal, to přežije. Ano. No to je fakt jako jednoznačná a jednoduchá odpověď. Ano, já mám tu kliku, že jsem se s ním taky potkala, měla jsem možnost s ním mluvit. Potom jsem mu vyprávěla o tom, jak jsme překládali jeho knihu. A pro mě to setkání bylo fakt výjimečný. Jako moc lidí, o kterých bych... Já si totiž nedovedu třeba představit, že bych někomu přišla a řekla mu, pojďme, uděláme si společnou fotografii. Bacha, Karl Gabel by to byl, kdyby jako jsem jako se s ním nesetkala pracovně a kde jsem ho potkal, tak bych za ním prostě přišla a říkala bych, dobrý den, já jsem ta a ta, mohli bychom se spolu vyfotit. Já jsem taky trochu meteorolog, ne, to bylo fantastické setkání, já jsem s ním točila jeden díl cyklu, televizního cyklu Na skalpech přes hory, protože jsme chtěli meteorologické okénko, aby se tam taky prolínalo tímhletím cyklem a požádala jsem jeho o rozhovor a točili jsme s ním u Innsbrucku, já znám tu jeho historii, četla jsem jeho životopisnou knihu a vlastně
Já jsem těsně předtím, než jsem dostala tu jeho knihu do ruky, tak jsem si říkala, bylo by moc zajímavý vědět, jak to ten chlap dělá. Když jsem jako se dozvěděla a začala jsem zkoumat jeho historii. A když pak mi přišla do ruky ta jeho kniha a já jsem zjistila, že vlastně to dělá stejně, jako myslím, jako prakticky stejně, uhum. Že používá stejné zdroje, vyhodnocuje stejně. A jestli teda podporuje nebo pomáhá zrovna Gerlinde Kaltenbrunnerové nebo komukoliv jinému. A já mám někde svého Marouška nebo někoho jiného z těch kluků, tak vlastně, že ten princip je stejný. A v tu chvíli nastalo absolutní souznění, alespoň z mojí strany. A teď já vůbec nevěděla, jak mu o tom souznění, když jsem ho poprvé v životě viděla říct, že jo, tak aby za ním přišla a říkala, dobrý den, to jsem já, to je moje práce pro naše horolezce, to jste, tak vůbec jsem nevěděla, jak s tím naložit. Jsme vlastně parťáci. No a navíc, že jo, s tou němčinou a tak vůbec prostě jsem se jako snažila, no... On to pochopil okamžitě. Jako to, myslím, bylo, to bylo tak... Tam to profesní souznění přece jo. Musí být okamžitě, protože vy jste parťáci. No, já jenom doufám, že ještě nám bude dáno se někde spolu potkat, protože to něco... Prostě máte milion otázek a nevíte, kterou vystřelit první, když takového člověka potkáte. Za mě je to jako fakt jako jedna z nejkrásnějších nebo jeden z nejkrásnějších momentů mojí profesní kariéry, teda mojí práce. No, mám ráda slovo kariéra. Používá slovo kariéra. Jo, mám no, protože někdy kariéra může to tak jako vyznít trošku pejorativně, že k tomu, abyste ji realizoval, potřebujete nějaký loket. A to já si myslím, že jako. Ty jsi mi začala vykat v tu chvíli. Ne, obecně. Obecně. Jako obecně, jako by všichni můžu onikat i květi, ale myslím si, že jako loket v meteorologii nemám, no ani v televizi myslím, že nemám loket, takže ta kariéra trošku zavání tím, že by jako se mohlo jít přes nějaký jako kroky, který třeba někomu jinému neudělají dobře a to já se v životě nesnažím dělat, jako, nebo snažím nedělat tak. Jako skromnost zdobí, ale já si myslím, že 25 let praxe je velká věc, opravdu spolupráce s jedním nejlepších lesců současnosti na Země kouli, jakým prostě Maroušek bez sporu je. I když teda doufám, že on to neuslyší, protože to z přehrady ho chválit není zdravý. Já ho taky nechválím, já mu jenom nadávám a myslím, že jsme na to s Kajou dvě, pardon. Když jsme spolu udělali rozhovor, tak jsem to pojmenoval, moje žena to pojmenovala, jsem spokojený sobec. A citovala přesně to, co on sám řekl. Jo? A já jsem se ho na to ptal, jestli mu to nebude vadit. A on se strašně zechtal a říká, ne, to tam patří, to tam napiš. Tak já jsem za to dal pak aspoň smajlík. Se tomu pomohl. Mám v ruce další knihy, které ilustrují další nekariérovou existenci osoby jménem Alena Zárybnická. Alpami na kole. První díl, druhý díl. Já jsem tím jako listoval, to fakt všechno projela. To je strašný kvantum jako cest. No, to je strašný kvantum radosti. Je to poskládaný z uplynulých 15 let mých letních radostí po horách a já jsem na pohyb strašně nešikovná. Vůbec jako nemám žádnou, ale no to nesouvisí. Velmi nešikovná. Nemehlo, až bych řekl. Rozbitou bradu mám ještě z minulého výletu teďka. Ale, 35 ale, a 37 tras. Budeme pokračovat s ilustrováním toho, jak ti to nejde. Minulých 15 let mýho života na kole. No, já jedu pomalu, takže mám čas fotit nebo respektive aspoň to focení je jako řekněme dobré alibi pro to, abych jako nemusela být někde nahoře rychle a miluju hory a protože říkám, nejsem motoricky šikovná na to, abych lezla nebo tak jako se sápu občas někde ještě úplně blbě, tak to kolo je příjemná aktivita a člověk toho stihne víc a mám z toho prostě radost, no ale fakt pomalu. Ne, kochat se. 35 a 37 tras po Alpách. To je jako 72 tras na horském kole v nejvyšších horách, co tady v Evropě máme. Ale dobře, já už nechám, ať si kontext k tomu každý udělá sám. Skialpování. Předpokládám, že to řekneš, že tak jenom sotva jako na těch lyžích pár kroků kolem chaty. No jasně, před barákem u nás ideálně ve špindlu doma za barákem, samozřejmě. Když máme s ní. Ne, chodím na vycházky, ale chodím pomalu. Jako škoda, že tady není někdo z mých parťáků, možná kluci, jako, že by věděli, jak dlouho mi to trvá, než jdu ode mě z domu nahoru na brádlerky. Prostě jako každý tam jde 20 minut, já tam jdu hodinu a co, že jo? No, jako a to, co? No právě, a co? Právě. Já jako oboje, jako skalpování, který jsme ukázali v rámci těch několika televizních cyklů, který tam jsme dělali. Vidím,
promiňte. Kolo, který mám ráda, tak všechno je to jenom, aby se jako ukázalo, že i takový lidi, jako jsem já, který neumějí výmyk, neabsolvovali by fotovos, neumějí vyšplhat, neumějí nikam vylíst, si můžou v horách dělat radost. A to je za mě ten základní princip. Vůbec nejde o výkon. Jako vůbec nejde o to srovnávat a hodnotit. Ale být rád tam, kde člověk je, i tempem, který vyhovuje třeba jenom jemu samotnému. Ty jsi teď jako tou, ale fakt uvěřitelnou pokorou, úplně jako sebrala dechy, úplně jako se musel nadechnout, že jsem říkal, ale to přece už je moc, ale fakt ti to jako věřím, fakt mi to nezní to jako póza, opravdu. Ne, ne. Pojď na vycházku, ukážeme si, že to není póza, pojď na kolo, pojď se zalíst a ti ukážu, že to není póza, že to tak je. Jako, hele, když mi řekne ženská, která napsala dvě tlusté knihy o tom, jak jezdí na kole, na horském kole po Alpách, tak já se bojím jít s tebou jezdit na kolo, protože budeš strašně rychlá, strašně nabouchaná. Vidíš, a to jsou ty předsudky. No přesně tak, to jsou ty předsudky. Tím jsme začali a jsou přítomné neustále. Ano. Kolik řad Ozké Alpů jste natočili? To je pro mě těžká otázka. Já si myslím, že jich bylo 8, ale 8, nejsem si úplně jistá po 8 dílech. A byly to ze začátku 25, pak vlastně 15-minutový dokumenty. A k tomu jsme si přidali teda minulý léto s Márou Holečkem ten cyklus s legendou přes hory, který vlastně zase jako propojoval to lezení a moji lásku k horám. Takže jste reálně jeden z největších popularizátorů Ozké Alpů v naší zemi. To samé i s tím horským kolem. My tady máme x jako velkých mistrů, kteří právě wow, takovouhle bombu si jel, nebo tohle to udělal. Ale někoho, kdo takhle jako na té obecné úrovni ten sport přibližuje, tam jsi absolutní fenomén. Já to dělám ráda a nedávej tomu úplně žádný zbytečný přívlastky. Jo, děkuju. Dobře. Tak k těmhletem vlastnostem půjdu teď z opačného konce. A to je téma, na které jsem se fakt těšil a na to jsem strašně zvědavý, co mi povíš. A to je, ty se hodně pohybuješ jako v maskulním prostředí, mezi chlapama. Lítání samozřejmě, akrobatičtí piloti, pane jo, to je veliký příběh, horolezci. Takže ty musíš znát o chlapském egu jako úplně toho spoustu. O nás chlapech to musíš vědět strašně moc. A furt jsi v tom chlapském prostředí spokojená a co vidím, tak si tě všichni ti chlapi si tě jako hrozně vážíme. No, protože mě nemají doma, že jo? No, ne, počkej, já jsem si xkrát v nějakých rozhovorech povídal jako o ženách. A ta žena pro mě byla cená tím, že mi pomohla zkusit něco pochopit, protože mi chlapi tomu nerozuměl. Ale teď bych se strašně rád zeptal na tebe, na chlapy. Jo, protože mně přijde i taková, já ti ještě dám trochu času přemýšlet, jo, vidím v těch očích to volá, ještě po pauze chvilku, že je doba, kdy se hodně mluví o tom, že má nastoupit ten ženský element a hodně pohádek je spíš o tom, že tam není kladný chlapský hrdina, všechno jsou takový trumberové, lenoši, nejistí a podobně a ta holka to vždycky vyřeší a já si furt jako myslím, že ten chlapský element má tomu světu co dát a říkal jsem si, že ty možná bys mohla rozumět i těm slabostem nás chlapů, na kterýma nějak s úsměvem prostě jako jako pokrčíš, že obočí třeba, ale že bys i mohla vidět něco, v čem to dává smysl, když vlastně se v tom chlapském prostředí pohybuješ tak dlouho bez nějaké újmy. No čí, že jo, újmy ještě zase na druhou stranu, jestli můj nebo jejich. Já si myslím, že to funguje opravdu úplně jednoduše jako ten protipol a něco, co jako do sebe zapadne a pak se to roztočí. Jo? Mm. Že jako vlastně nemůžeme na jedné straně říct, něco je dobře, něco je špatně a vlastně jako stavět na těch jako rozporech jako, a těch odlišnostech. Ale zase, kdyby ty odlišnosti nebyly, tak by jako to nemohlo zapadat do sebe. Že jo? Mm. Takže jsme jako u toho problému, jestli jako to spolu ladí v okamžiku, kdy je to hodně podobný, anebo jestli to k sobě ladí, když se jako ty dva protipóly nějakým způsobem přitahují. Já si myslím, že obecně existuje existují obě dvě varianty toho jako vzájemného a že kdyby to vzájemné nebylo, tak se ta společnost nepohne dál a jako obecně. A jeden jakoby příklad nebo konkrétní věc, která mě napadá, když jsi zmínil akrobaci, akrobatické létání, tak já, když jsem dočela první dokumenty o akrobaci, tak jsem měla tu čest a radost a
byla fakt radost točit s Martinem Stáhalíkem. Toho mám na mysli od chvíle, co jsme se ano, bavili. Ano, přesně tak. Rozumím tomu, pochopila jsem. Jasně, jasně. A když Martin zemřel, když zahynul tenkrát v Holandsku, tak já jsem měla logickou povinnost a za vlastně i takovou jakousi samoléčbu z té dané situace vlastně natočit tu desetiminutovku, ten desetiminutový dokument jako připomínku. Bylo na to relativně málo času, musel s to udělat rychle, aby to bylo, ale chtěli jsme to udělat co nejlíp a já jsem strašně přemýšlela, jak se ten dokument bude jmenovat. A vlastně jsem hledala v jeho vyjádřeních, v natáčení našem společném, tu jednu větu, která by měla zaznít jako headline, jako titulek. A nakonec se ten dokument jmenoval Sklízet obdiv žen. Stejně by to mělo fungovat obráceně, že vlastně ten motor je skutečně u vás mužů sklízet obdiv žen a u nás žen sklízet obdiv mužů. To je krásný. Já si myslím, že za chlapy můžu říct, že máš určitě pravdu. Já jsem přesvědčen, že každý chlap, i když tvrdí milion řečí, jak je mu všechno ukradený, tak všichni chlapy máme, to je prostě daný přírodou, světem, genama, my to prostě máme v té hlavě. My chceme, aby ty ženský na nás koukly jako ty. A my holky říkáme, že nám je to taky úplně fuk a máme to úplně stejně. Jo. A takže, když bych si chtěl teďka vytáhnout, vycusnout, a je to nefér, já to vím, ale stejně to jako zkusím. Rada Aleny Zárybnické ženám, jak si poradit s muži? Nebojte se obdivovat? A nebojte se toužit po obdivu, být obdivované. Já to teďka úplně shodím, jo. Mě na tuhle tu otázku napadá jediná odpověď, kterou použila Simona Stašová v románu Pro ženy. Co pak já ti můžu radit? Podívej se na můj život. Ale já tu radu chci, já tě nenechám utéct. A nechci z úst Simony Stašové, já chci tvůj pohled. No. Za mě na nic si nehrajte a buďte rovný, protože stejně to nedohrajete až do toho konce. Super, to je skvělý. No, úplně nevím, ale zvážíme to za pár let, až se někde potkáme, jestli to jako mělo. Na nic si nehrajte, no. Díky moc, děkuju. Já děkuju. Děkuji. Děkujeme. Díky. Jsem se zapomněla ovývat. Ale zatopil se mi hezky. Díky, že jste sledovali až do konce, díky za každý odběr anebo like, které nám pomohou ve vyhledávacích algoritmech. Pokud máte zájem ještě o bonusové rady, jak si poradit s počasím a jaké aplikace používat, pojďte na herohero.co/Petr Horký. Ahoj, těším se na setkání u příštího rozhovoru. Partnery tohoto kanálu jsou Golden Gate a Bushmen.